A taky vám v tomto videu samozřejmě prozradím, kde můžete koupit ten nejlepší Godaj v marketech. No a na konci, jak už to u těchto speciálních ochutnávek z historií bývá, si samozřejmě nemůžeme neudělat speciální recept. Čus lidi, zdravím vás, jsme tu novýho videa. Dneska si vyzkoušíme v dnešním videu, uděláme Godaj. A tohle setting ty vole, to není možný. Kovbojové a kovbojky, vítejte u dalšího speciálního videa. Dneska to bude trošku reakce a trošku výlet do historie. Opět si dneska trochu doplníme vzdělání a taky přehledy. V nedávné době jsem totiž viděl video jednoho food vlogera nebo food blogera starýho fotra. A právě ten se ve svém videu věnoval Godhaji. Tomu typicky českému salámu. Stop! Jak český salám? Godhaj. To nebude úplně český salám, ne? Leda, že by se to jmenoval podle gotiku a že by to vyráběli řezníci v černém. A když jsem viděl ve videu starého fotra tohle, ten tradiční a poctivý Godhaj od pejskara, příbramská uzenina, kterýho je půl kila. Rohlík je lepší jak ten salám. Toto je rohlík. Tukový. 43 gramů. 43 gramů. To je standard. Všichni ho mají rádi. Rohlík je lepší jak ten salám. Bude to čistá fanta! Bude! Stop! Teď ale vážně, přátelé, to video starého fotra vlastně není vůbec špatný. Počkejte, než odejdete, já vám to vysvětlím. Jako uživatelská recenze je totiž dobře udělaný. Starý fotr nakoupil salámy v hypermarketech, vozkoušel je, udělal tam slepej test, což je taky zajímavý. Vohodnotil složení a dal vám vědět, který Godhaj je dobrý a který Godhaj není dobrý. Což si myslím je záslužná činnost, protože ono, koupit v obchodáku dneska dobrý Godhaj, fakt není sranda. Takže za to klobouk dolů. A moje video nemá sloužit jako nějaký hate toho videa, co udělal starý fotr. Podobně jako v případě Jdemeš rád, mě to spíš inspirovalo k tomu, aby jsme si udělali video, ve kterém se trošku víc podíváme na Godhaj. Trošku se podíváme do historie, podíváme se na to, kde se ten salám vzal, proč se jmenuje Godhaj. A taky vám v tomto videu samozřejmě prozradím, kde můžete koupit ten nejlepší Godhaj v marketech. No a na konci, jak už to u těchto speciálních ochutnávek z historií bývá, si samozřejmě nemůžeme neudělat speciální recept, který pamatují naše rodiče a naši prarodiče jako studentské jídlo, které milovali. Takový hamburger ze Sovětského svazu. Já bych tam byl v pohodě tenkrát, protože já nemám dlouhý vlasy, tak mě by možná nemlátili. Ale 100% by mi rozbili držku za moje názory. To asi jo. No, naštěstí dneska se do mě můžou trefovat jenom hejtři. A z toho si nic nedělám. Kdo by neznal hospodskou klasiku Godhaj s cibulí? Salám, který jedni milují a druzí nenávidí. Salám, který má v České republice tak kontroverzní historii, že se dnes používá jako lakmusový papírek, jak poznat dobrého řezníka. No bodejť, kdo Godhaj nešidí, ten dělá poctivě všechno. Kéž by to ale bylo tak jednoduché, že? Godhaj se druhově řadí mezi měkké salámy. Mezi ty patří například italská mortadela, americká bologna, kterou milují nadšenci do barbecue a nosí si děti do školy jako sváču, salám junior nebo třeba i šunkový salám. Ten je mimochodem v České republice na prvních příčkách v prodeji. Prostě šunkový salám Češi jednoduše milují a ani já nejsem výjimkou. Godhaj ovšem nestojí nikde daleko bokem. Mezi prodeji měkkých salámů a uzenářských výrobků se totiž řadí taktéž na první příčky. Výrobu měkkých salámů ve velkém umožnila velká technologická revoluce a převážně pak modernizace řeznických strojů, která proběhla koncem 19. století. Moderní kutry a řezačky totiž umožnily mistrům řezníkům vyrábět dílo jemnější a tak nic nebránilo tomu, aby proběhl takzvaný velký boom měkkých salámů. To je něco jako baby boom, ten film, ale tenhle boom je nám jedlíkům zcela jistě bližší, co říkáte. Některé měkké salámy prochází tepelnou úpravou pouze vařením, jiné se zase ještě zauzují. To se týká například toho našeho oblíbeného šunkového salámu, ale i Godhaje. Seženete totiž Godhaj a šunkový zauzený, a nebo nezauzený. Oba jsou přitom skvělé, ale já preferuju spíše ty zauzované. A jak to máte vy? Dejte mi vědět do komentářů. Godhajský salám považujeme za výsostně český výrobek. Ten náš Godhaj je opravdu český, ale jeho původ už tak úplně náš není. Kořeny Godhaje totiž sahají do Saska, přesněji do města Godha, podle kterého se salám jmenuje. Tam koupíte ten původní Godhaj dodnes, ale od toho našeho se mírně liší. Je prý více hrubší
a mozaiku má masovější. A mimochodem nikde se nenašel, že by ho Sasové jedli s cibulí a octem, ale kdo ví. Pravý gothajský salám není žádný potřebný salám ze zbytků. Ten pravý se totiž musí vyrábět z jemně vysekaného hovězího masa, které tvoří 80% finálního výrobku. Zbytek pak tvoří koření a hlavně tučné vepřové maso. Kde není mapa tuku, tam není z Gothaje radost. To dá přece rozum. Gothaj se u nás začíná vyrábět v 70. letech minulého století a podle tehdejší normy musí obsahovat minimálně 80% masa. Zbytek pak tvořilo koření, voda a sádlo. A samozřejmě také ten česnek, o kterém se zmiňuje starý fotr. Teď nostalgici na minulý režim jásají a už píší komentáře. Jo, tenkrát to byl Gothaj, panečku. Nebylo tomu ovšem příliš jinak než dnes. Normy se totiž nedodržovaly v mnohých případech ani tenkrát, takže nepoctivci byli, jsou a budou. Věhlas Gothaje ale začíná nejvíce upadat po roce 2000, kdy výrobci z tradičního výrobku začínají s nepoctivým záměrem dělat levný výrobní salám, do kterého s radostí přidají cokoliv, jen aby bylo co prodat. Drobná renesance přichází 10 let poté, kdy se uzenáři a řezníci opět vrací k původním normám a začínají Gothaj podobně jako špekáčky vyrábět jako tradiční řemeslný výrobek, který je delikatesou a nikoliv levnou hmotou na zaplnění žaludku. To ale neznamená, že byste při nákupu neměli být ostražití. Těch nepoctivců je totiž stále dost a jak se říká, velkovýroba snese všechno. Heslem stejně si na to nalejou ocet a zasypou to pepřem se už naštěstí dnes ale neřídí všichni. Díky bohu. Gothaj je také součástí české pivní kultury a neodmyslitelně patří do dobrých lokálů jako pochůdka ke zlatavému moku. Pokud byste chtěli koupit Gothaj z marketu a mít ten, který se dělá podle původní receptury, pak byste museli sáhnout po Gothaj od Steinhausera, který je držitel původní tradiční receptury. To je ovšem informace, která je uvedena v komerčním článku, tudíž je nutné k ní přistupovat s drobnou skepsí. Faktem ovšem je, že Steinhauserův Gothaj je opravdu dobrý. Nedochucuje se zbytečnostmi, nedobarvuje se řepou a tak podobně. Společnost Lidl jeden čas uváděla na trh takzvaný Retro Gothaj, který byl právě od tohoto výrobce. Momentálně můžete Gothaj od Steinhausera zakoupit určitě v Makru. Možná ale víte i o dalších prodejnách, tak se neváhejte podělit o tipy do komentářů. A jak to máte s Gothajem vy? Milujete ho nebo nenávidíte? Přátelé, tak co my tady dneska máme? Máme tady z naše maso Gothaj, to je můj oblíbený Gothaj, je dobrý. Pak si kupuju rád od Aulického Gothaj, což už teda normálně řeznictví, není to obchod, ale tohle to pořídíte třeba na Rohlíku nebo přes webovky, takže dá se to koupit úplně normálně skoro po celé republice. Pak tady máme od Chovanečka jejich Gothaj, což mě zajímá, protože Chovaneček dělá dobrý prošuty a tak dále. Tady v Čechách Mr. Málek s ním točil video, můžete se podívat. Pak tady máme Udolejší Gothaj. Udolejších mám velice rád, mám rád jejich párky a tak dále, takže tohle to je značka, kterou já mám rád, ale jejich Gothaj jsem teda ještě neměl, nicméně koupil jsem takhle kus, protože ten nám poslouží pak na ten recept. No a pak tady máme zástupce takový tý značky, která se dá koupit i normálně v obchoďáku, a to je Chodura, a uvidíme, jaký dělá Gothaj Chodura. Takže naše maso, to prostě voní, tenhle Gothaj já mám rád, takže je to trošku nefér, ale dlouho jsem hledal Gothaj, který by mi chutnal takhle z někde z obchodu, když si ho objednám, nemusím si pro něj k řezníkovi. A nyní si odevřeme Gothaj z prošutérie. Ale to je fakt jako rozdíl už na vůni, jo. Ten prostě nevoní tolik česnekem, tady, když si čuchnete, to je prostě nebe a dudy. Tohle to voní, že bys to chtěl sežrat hned a bez octu, bez cibule, rovnou, bez rohlíku. Rohlík je lepší jak ten salám. Už takový víc retail, jo? Prostě takový ten z obchodu. A jako třetí si odevřem toho Choduru. Ten má odvírání, který já nezvládnu. Zvládl jsem to. No tak ten nevoní skoro vůbec, fakt je to odstupňovaný, ten naše maso krásně voní. Pak tady máme prošutéry, Chovanečka, nic moc, ale ještě pořád trošku voní. Tohle, to vůbec nevíš, co to je, jako nějaká hmota, uvidíme. Ale to byl pouze test vůně, teď přijde test chuti. Já si to udělám jako starý fotr, nebudu dělat slepej test, protože to nechci, to už udělal on a udělal to dobře. Takže já si udělám normálně test s očima, ale udělám si takhle jako on takový pěkný to, ale jemu to dělala žena, mě to žena nechce připravovat, no, takže si to musím udělat sám. Tak přátelé, tady před sebou máme tři různé Gothaje, tři různé výrobce. A všechny se dají koupit v obchodě, kromě tady toho jednoho, ten se dá koupit jenom online, takže přes Rohlík nebo přes naše maso. Tady už když se podíváme, tak vidíme krásně takovou tu strukturu, takový ten opravdu původní Gothaj, jo, prostě má to nějaký názor, má to nějakou strukturu, nějakou mapu na sobě, já to nechci takhle brát jak prase, ale asi mě chápete. Pak tady máme z prošutury Chovaneček a tady už prostě vidíte, že ta barva je trošku nějaká něčím vyhoněná, jo, protože tam by nemělo být až takhle do červena ten salám prostě, jo. To sami vidíte, že tady to tak vůbec není, tady je to hodně. Tady máme toho Choduru, který zase naopak prostě, i když to je dobarvovaný, tak se nesnaží, jo, být takový paprikový, prostě je takový víc podobný tomu z naše maso.
Což zase jako je dobrý, jo? To se snaží, aby to vypadalo nějak normálně, ale přesto tam prostě to barví, jo? Což jako nechápu, protože to nemá smysl za mě, jo? Podle mě. To prostě tam nepatří a bejt by to tam vůbec nemuselo. No, já jako první si vemu ten naše maso, který dneska ohodnotím tak, jako když jsem ho tady ohodnocoval už dřív. Prostě to je na za mě 5 z 5, mě chutná tenhle salám, jinak bych si ho nekupoval. Ale vezmu ho jako první, abych pak mohl porovnat ty rozdíly mezi těma dalšíma, protože já ho beru jako takový standard. Kdybych tu měl Aulickýho, nebo třeba Martin, který tady dělá moderátora, taky vyrábí Super God High, tak bych ochutnal jeho, ale za to by nemělo smysl, protože vy si to třeba nemáte šanci koupit, jo? Protože jste třeba úplně z druhé strany republiky, takže nemůžete jet k Aulickýmu, ale máte šanci třeba vyzkoušet tenhle ten z rohlíku, tak proto ho tady mám. Tak na vaše zdraví! Na tohle Godhaj mám rád, že on není nějak extrémně výrazný. Tady nemáte co hledat, jo. Tady není nic, jako že vás to vystřelí někam do nebe. Stejně tak jako u těch špekáčků, naše maso jako se nesnaží frajeřit, že máme nejlepší chuť. Oni to prostě dělají tak, jak se to má dělat, takže to má tu chuť, na kterou jste zvyklí. Hlavně ty nostalgici, co vždycky říkají, za Komančů to bylo lepší. Já si to úplně nemyslím, ale nesmím to říkat nahlas, protože potom na YouTube bych dostal. Ale pš, za mě, podle mě dělali lepší lentilky a taky byly sušenky vlnky. Ty nám vzali, ty kapitalisti. Svině. Tak přátelé, pojďme ochutnat ten druhý Godhaj, který máme od Chovanečka. Prošutér je Chovaneček. Podívejte se na něj ještě tady na kameře. Tak dobrou chuť. To je kousačka tohle, nekonečná. Ten Chovaneček není chuťově nejhorší, ale je docela dost slaný. A je tam hodně cítit nějaký koření prostě, jo, oproti tomu Godhaji, co jsme měli předtím. A musím říct, že mi teda vůbec nebaví jako strukturově, jo. Není to vůbec jemný salám. Jemný salám má být krásný, ten se rozplývá na jazyku. Ale tohle to tak jako musíš pokousávat, kousat to. Nevíš, co vlastně koušeš, taková divná hmota. To mě teda moc nebaví. A to mám věci od Chovanečka celkem rád, jo, ale asi prostě mám radši ty jeho prošuty, tohle. Nevím, proč vlastně dělají Godhaj a nevím, proč ho dělají tímhle způsobem, to ví asi oni, možná nám sem napíšou, nebo napíšou mistrovi Málkovi, proč jsem to natočil, to video, to já nevím. Ale každopádně za mě to teda není Godhaj, ke kterému bych se někdy vrátil. A máme tady Choduru. Přátelé, ten Chodura. Dvě věci, za prvé teda mě fakt chutná víc než ten Chovaneček, a to o 100%. Je mnohem příjemnější v puse, i když taky pořád má takovou vaskozitu větší než třeba ten od toho naše maso, jo. Není to tak jemný v puse, musíš to prostě víc kousat. Ale to jako nevadí, není to zase tak hrozný. Není tak výrazný, není překořeněný, což je fajn, takže s cibulkou může být fajn. Ale zároveň trošku mě ta chuť jako vadí v tom, že v tom necítím Godhaj, ale spíš jako šunkový salám mi to přijde, jo? Nebo šunkový salám je přehnaný, spíš takový junior. Godhajský salám od naše maso je za mě prostě 5 z 5. To je godhajský salám, který já si takhle pamatuju z toho, když jsem ještě za Komančů prostě v 72. nosil batoh a běhal na vlak. To jste mi věřili, tohle? To snad ne. Takže 5 z 5, tady není o čem. Godhaj od Chovanečka, opět jak říkám, tu značku mám celkem rád, líbí se mi, co dělají. To jako klobouk dolů, protože v dnešní době si udělat takovýhle provoz v České republice není žádná sranda se všema těma standardama veterinářskýma a hygienickýma a tak dále. A jejich prošuty mám rád, dokonce u nás v masně, když jsem ještě měl masnu, tak jsme je měli, lidi je milovali. Ale co se týče toho Godhaje, za mě ten Godhaj moc nechutná prostě. Ten Godhaj se hodně musí kousat, je takový překořeněný, až přehnaně, možná je to jejich styl, chtějí prostě takový takovýhle Godhaj dělat, já to respektuju, ale já chci klasický Godhaj, takže za mě je tohle to 2 z 5. A pak tady máme Choduru. Od Chodury jsem upřímně čekal nejméně, i když některé jeho věci mám rád, jo? Neříkám, že to je špatný řeznictví. A musím říct, že tenhle ten Godhaj bych zařadil z těch, co se dají koupit obyčejně v obchodě, hned za ten Godhaj, který jsme měli od naše maso, to znamená 4 body z 5. Líbí se mi, že to není přechucený. Přátelé, důležitá informace pro všechny, kteří to ještě úplně nepochopili. Ale tyhle ty videa jsou pouze a čistě můj názor. To znamená, já tady říkám, jak to chutná mě. Vy můžete mít úplně jiný názor, protože můžete mít úplně jinou chuť. A přesvědčovat se o tom, jestli to je dobrý nebo není dobrý v komentářích vzájemně, je asi stejný, jako když třeba neumíte plavat a já bych vám řekl, že plavat umíte v komentářích a pak byste se utopili. Takže neberte tuto recenzi jako svatý grál. Pro mě bylo důležité vás přivést k tomu, abyste se o Godhaji něco dozvěděli. A to bylo primární účel tohoto videa. Ale další účel tohoto videa je se trochu pobavit a ukázat si teďka recept, který prostě milovali studenti za socíku. Já jsem tam nežil, takže nevím, jestli to milovali, ale všichni to říkají, tak asi jo. Takže pojďme si teď udělat pravej studentský řízek. Přátelé, teď to bude hodně jednoduchý, tohle není žádný těžký recept, jo, o tom to je. Takže vezmeme si hladkou mouku, dáme si ji trošku do misky, můžete i prosít, je to lepší, protože já to, přátelé, jenom testuju, tak mi stačí jedno vajíčko. To si rozkvrdláme. Osolíme. Opepříme.
Nejlépe kampot.cz, ale ten mi přijde až zítra, takže musím teďka použít normálně pepř obyč. Teď můžete použít buď mléko, nebo můžete použít recept, který je s pivem. Jo? Já tady mám jenom nealko pivo, protože já nechlastám a mám ho tady už asi půl roku, protože jsem si říkal, když nechlastám, dám si občas nealko a nedal jsem si. Takže ho použiju aspoň tady do toho jídla. Se si to míchnu pěkně. No a teď musíme udělat nějakou hustotu, to znamená přidáme mouku. Pokud doma děláte třeba tempuru nebo tak, tak budete vědět. Tak, teď potřebujete hezký kousek od haje, nechte si ho uříznout od řezníka, nebo si kupte jako já ten větší a uřízněte si sami. Dáme ho do mouky a hezky ho obalím v tom těstíčku, jo. Těsto mi na tom drží, to je důležitý. A teďka to půjde do vroucího oleje. Já to v kosoráči zkoušet nebudu, protože těstíčko si myslím, že by mi tam steklo, ale nevím. Můžete mi napsat vy do komentářů, jestli jste to zkoušeli. Já to určitě zkoušet nebudu. Studentský řízek máme hotový, přátelé, trvá to opravdu pár minut, takže pohodička, můžete si ho dát s bramborovou kaší nebo do housky jako burger, prostě jak to máte rádi, a ho ochutnat takhle čistě jenom s rohlíkem, aby jsme si řekli, jestli to je blbost nebo jestli to je dobrý. Tak přátelé, jdeme ochutnat studentský řízek, legendu socialismu. Zajímavé. Tak dobrou chuť a doufám, že máte něco dobrýho. Přátelé, není to špatný, ale co to nejvíc připomíná, je věc, která podle mě ještě úplně nevymizela. Jestli si pamatujete, tak třeba na autobusových nádražích nebo vlakových nádražích byly vždycky takový ty bejvalý trafiky, ve kterých dělali párek v rohlíku a třeba nějaký levný burger, jo. No a do toho burgeru se dávaly takový ty placky burgerový, nebo se možná ještě dávají, které se kupují za pár korun a jsou ze strojně odděleného vyrobeného masa. A to, přátelé, chutná úplně stejně. Takže studentský řízek vlastně nikdy nezmizel. Všichni nostalgici si můžou teď ulevit. Stačí se vypravit na nějaký levný burger za 39 nebo 49 korun a máte studentský řízek, jako když to fikne. A když vám to ukážu na řezu, tak možná pochopíte, že to opravdu hodně připomíná ten burger, který si koupíte za pár korun, jo? Ten z toho výrobního masa. Kovbojové a kovbojky, pokud se vám dnešní video líbilo a dozvěděli jste se taky něco zajímavého o Godhaji, tak neváhejte tady dole dát odběr, like a taky si dejte zvoneček, aby vám přišlo upozornění, že vychází další zajímavé video. Odběr je úplně zdarma a podpoříte tím tento kanál. A navíc mi pomůžete v cestě za mým snem, a to je 100 000 odběratelů. Ale letos můžeme stihnout ještě 30 000. Už nám chybí opravdu jenom asi tisícovka. A to je fakt na vás, protože já když se kouknu do těch analytics, tak já o vás vím. 67% lidí mě tady aktivně sleduje pořád bez odběru. A přitom o nic nejde, stačí jenom takhle kliknout myšítkem. A já vám budu strašně vděčný, takže tak. Díky moc. No a pokud by si tento kanál chtěl podpořit trochu víc, tak se podívej na moje Hero Hero, kde najdeš videa bez reklam, taky nějaký bonusy, ale taky speciální vlog, kde občas píšu nějaké novinky a tak dále, ale to nejdůležitější je, že podpoříš přímo tento kanál. Tak jo, přátelé, pokud jste ještě neviděli originální video od Starého fotra, tak samozřejmě ho najdete tady v záložkách, stejně jako Budeme žrát. Mrkněte se na něj, ať máte ty informace ucelený a mějte se krásně. A pokud dáváte Godhaj do bramborového salátu, což já teda nesnáším, ale vím, že to někdo dělá, tak si vyberte jenom ten dobrý Godhaj. A nezapomeňte si na Godhaj si budu dávat kvalitní pepř, protože pak to máte prvé grády. Mějte se krásně a čus.